Kusuj teda to bacha na kiki a bacha na fotbal. Znáte to, to sami, jsme to zahrát. Tak, ještě. Načení. Na co promíráš, ty vole? No, nevím, co by mě to mělo. No, a to, že tady nikde nestojím, stojím vedle někoho, taky. Ale pojď, jako jde bohovno, to. Já už jsem svůj úlohu splnil, tak. Hrajte, nechte tady ty. Štěkle. A utopíte. No. Přesně na pesíčku. Dnes to bouchne a měsíček. No, nebo zůstaňte z té spiritlence, no. Už tady je. Dobře, je další vojdeptuál, to je to minut, a on je to první. 4, 3, 2, 1. Tak je hned vedle nás, jestli. Beru, jo, teď. Tak teď. Tak, ho nějaký kujte, jo? Kikně to ten druhej. Kikně to ten druhej. Lenžetka ten třetí, jo? Ještě si tam. Proči sun. Ještě Ada, lenžetka. Nebo lenžetka. Super, tak, pojďte dál, splňte. Přesně, kolem červený. A jenom tam asi souplej. Tady ještě má to raky čas. Někdo mě zvedněte, prosím vás. Prosím, mě hrvačku nám běžíte. Ale už tak až po tormentech, jo, ať na to zase nechcítme. Tak je to bezmarně. Aha, já mám poce. Žijeme, akera. Já si říkám, že Běžíme, šup. 4, 3, 2, 1. Tak, odběhá to Helen Kvitanik. Máme to tady. Tak, jenom bacha, jde ještě z cesty, ne? Hodně z cesty. Tak, nezapomeňte to pikování, jo? Šmrdlý. Kolem další. Okay, já jdu na druhýho. Druhýho kick. Tak, tenho třetího ještě, bacha. Kliknu na toho třetího, čekujte to. Aspoň mě. Kliknu druhýho. A to je tím třetím, jo? Utečte z toho blatu. Tak, dražte toho druhýho a dáte. Tak, hele. Zapněte druhý podky a zbuřte si to bose. Už nic neběháme. Už musíme zabít. Máme 30 vteřin. Bacha souflé. Jo, souflé, jdeme dál, jízdeme tam. No, zaberte. 18 vteřin.
plus pár vteřin, než si budou kolik. Jo, úplně v klidu. Vláč, more! Grát ze vláci, ne asi. Nice. More, staň! Job, ty vole. Dva za večer. Job, ty vole. Jakože... Dva fresky, jako? Vole, za večer, jako... Já tu hru mrdám, ty vole! Pomrdaný APčka na bonus, ty vole, tu taky, hru fakt seru, vole. Ale mám to taky, už v pohodě. Každý ty, každý boss APčka, ty vole. Jo, je to boj, ty vole. Yes, a já mám i bonus roll, i to. Tak to je dovolte, tak jo, každopádně, ale to je celý, nezapomeňte se mrknout a přihlásit na středu i ten čtvrtek na tu Janeu. Jo, ať jsme tady ideálně v plném počtu. A na neděli, jo, ať vám, že dorazíte. Najdem si zkusit trash na Vexionu. Dej pokoj. Víš, jak to mi dopadlo? Jo, to mi bylo fakt super. Ale jako ne, mimochodem, jako fakt bomba, skvělá práce, jo, jako dva frisky za večer, to je... Na koliká tejku to bylo? Asi tam, když já jsem na Vexionu a Mythic ještě nezdechl. Počkej, já bych se musel podívat na ten poslední půl, jaká tady to bylo. Taky hledám.